První povolební rozhovor s panem doktorem Klimešem, lídrem a vlastně nejúspěšnějším kandidátem, lépe řečeno nejúspěšnějším novým zastupitelem za sociální demokracii. Pane doktore, nemohu začít jinak, než abyste ze svého pohledu stručně zhodnotil vaše výsledky. Ještě dříve, než budu hodnotit naše výsledky, tak bych chtěl poděkovat všem našim voličům, které nám odevzdali v letošních komunálních volbách hlasy. A ještě bych chtěl poděkovat i všem občanům za to, že ta letošní kampaň volební byla velmi korektní a velmi slušná. Čtyři mandáty, které jsme získali, bylo vlastně možná i maximum vzhledem k rozložení politických sil, a těch příčin, že jsme oslabili, mohlo být několik. Možná, že jedna z hlavních byla ta, že jsme, ač vítězové minulých voleb, nebyli ve vedení města a tím jsme nemohli realizovat svůj volební program, protože když jsme porovnávali naše volební výsledky s okresními či bývalými okresními městy v rámci Jihočeského kraje, tak z těch měst, kde sociální demokracie nebyla součástí vládní koalice, jsme ještě dopadli nejlépe. Možná, že to bylo také proto, že jsme se až moc zaměřili na téma bytové politiky a pak jsme vlastně zjistili, že v těch volebních obvodech, kde by měli voliči nejvíce slyšet na ty naše představy, šlo k volbám okolo 46% a volilo nás tam necelých 16,5% voličů. Jinými slovy, držme se onoho Heraklejtova, nevstoupíš dvakrát do téže řeky. Já se chytnu vašich slov, jste oslabili. Je to vaše vyjádření, já si to tak úplně nemyslím, protože získali jste 4 mandáty, je zajímavé, že jste získali 4 mandáty stávajících zastupitelů. Jak je váš pohled na tuhle věc? To je pro nás velmi potěšitelné, protože to signalizuje, že ti 4, kteří své mandáty získali, tak dostali důvěru voličů především proto, že svoji práci vykonávali určitě dobře. To si teď troufnu říci, protože jinak by asi těžko mohli být zvoleni. Naopak, co musím říci, vy jste tam měli v čele nebo v čelních pozicích několik nových kandidátů a vlastně nikdo z nich neuspěl. Jak tohle si vysvětlujete? I to se stává. Chtěli jsme postavit do čela kandidátky na ta první 4 až 5 míst nové tváře, protože přece jenom si myslím, že sociální demokracie by se měla připravovat postupně na jakýsi generační přerod, který může nastat v době za 4, za 8 let, a proto jsme chtěli, aby byli prezentováni mladší kolegové, kteří by postupně získávali, řekl bych, politické ostruhy. Tak to bylo několik otázek a několik vašich slov k vašim výsledkům sociální demokracie. A teď zkuste se podívat na volby v Prachaticích jako celek. Co vás překvapilo? No, jednoznačně mě překvapilo to, že vítězem se stali nezávislí pod vedením pana inženýra Martina Malého, současného starosty. Mimochodem, rád bych mu touto cestou poblahopřál a všem zvoleným zastupitelům za toto hnutí popřál mnoho úspěchů v příštích 4 letech. My natáčíme ve středu, zhruba 4 dny po volbách. Je logické, že určitě probíhají koaliční jednání, určitě i vy jste se účastnili koaličních jednání. Já vím, že mi neřeknete nic konkrétního. Přesto se zeptám, a zeptal jsem se takto i paní Paulové za ANO, pokud by vám byla nabídnuta spolupráce, šla by sociální demokracie, včetně vás, do takovéto spolupráce s panem inženýrem Malým a jeho seskupením nezávislých? V případě, že by nám ta spolupráce byla nabídnuta a v případě, že bychom našli zcela, řekl bych, jasné souznění při prolínání se našich volebních programů, tak se domnívám, že by tomu nic nemělo bránit.
Tady bych ještě rád připomněl, že v souvislosti s letošními výsledky se opět objevily některé informace ohledně mého lustračního osvědčení, tak bych chtěl sdělit, že disponuji negativním lustračním osvědčením. Vaše jasná odpověď, pane doktore, z mého pohledu, a nevím, jestli se mýlím nebo nemýlím, on pan inženýr Malý za stolik možností nemá, jakým způsobem sestavit koalici, protože vím, že chce na základě zkušeností z minulého období silnou koalici. Vy se na to díváte jak? Já těžko mohu hovořit za pana inženýra Malého, ale je logické, že i my po těch zkušenostech z minulého volebního období jednoznačně preferujeme silnou koalici, která bude mít takový mandát, který je zárukou dalšího rozvoje města. V Prachaticích kandidovalo poměrně velké množství stran, 12 z toho 11 s plnými kandidátkami, to je poměrně velký počet. Nakonec těch úspěšných stran bylo asi tak akorát, jako v minulém období. Zeptám se vás na váš názor právě na ty strany, které tak úplně neuspěly, některé byly úplně nové. Jak vy to vidíte, jak to vnímáte, jak byste to zhodnotil? Možná, že to bylo právě proto, že byly úplně nové. Některým chyběly v čele výrazné osobnosti. Možná, že to bylo také proto, že jejich volební programy byly natolik někdy zvláštní a do určité míry nepřitažlivé, že nakonec nepřekročili 5% hranici. Z tohoto pohledu, jak jsem říkal na úvod, asi výsledek sociální demokracie tak úplně špatný není. Pochopitelně, že tak úplně špatný není, ale jak už jsem říkal v posledním rozhovoru, očekávali jsme o jeden hlas více, ale pořád si myslím, že jsme jednou z nejsilnějších politických stran tady v Prachaticích a pochopitelně na druhé straně je třeba si uvědomit, že tyto volby byly do značné míry i prověrkou toho, jak si v Prachaticích stojí pravicové strany, no a volební výsledek na to dal odpověď zcela evidentní. Ještě jedna otázečka k účasti. A dala se očekávat necelých 50%, nebo jste čekal, že bude větší? Vzhledem k tomu, že minulé volby se zúčastnilo, tuším, něco přes 50%, tak jsem očekával, že letos bude účast stejná, možná o něco větší, ale jak jsem již říkal v úvodu rozhovoru, prostě více jak polovinu našich spoluobčanů dění ve městě nezajímá. Já jsem měl z lídry zhruba 10 otázek, ta poslední se týkala typu. Já si teď dovolím se vás požádat o typ, kdyby mohlo být ustavující jednání zastupitelstva v dohledné době, nebo to bude trvat déle? No, tak to je dost taková zvláštní otázka. Já budu vycházet ze zákona. Mělo by být nejpozději měsíc od konání komunálních voleb, takže nejpozději by mělo být 11.11.2014.